Ahoj, ahoj, u mikrofonu vás opět vítá Štěpán Mezenský z malého německého městečka u dalšího dílu Miro podcastu, ve kterém si znova popovídáme s bývalými členy Miroslavy o tom, jak se mají, jak se měli v Miroslavě a podobně. Ahoj, tady Petr z klasické Prahy. Doufám, že dneska nebudu moc komolit, protože včerejší večer byl poměrně harsh, tak jenom dopředu upozorňuji. Každopádně taky vás vítám a taky vás zdravím. A po mé levici sedí naši dva hosté. Takže ahoj, tady je Honza a vítám vás teda logicky taky z Prahy a na rozdíl od Péti jsem dneska docela fit. Ahoj, tady Lucka, taky samozřejmě z Prahy, vzhledem k tomu, že jsme tady spolu. A děkuju moc za pozvání a taky jsem fit. Tak to rád slyším, že aspoň někdo. Vyslal bych tady rovnou první otázku vlastně, jaký pro vás byl vůbec vstup do Miroslavy? No, já jsem strašně, když jsem viděla tuhle otázku, byla zvědavá, co na to řeknou ostatní, protože si myslím, že spousta lidí se k tomu připojila později. Takže u mě jako je těžko říct, že si mluvíme o vstupu, protože to vlastně bylo jako založení té Miroslavy. A původně ten záměr asi ani nebyl jako zakládat spolek, jo? Takže pro mě to bylo takový jako postupný zařazení se do tohohle, jelikož původní záměr vlastně byl uspořádat jednu oslavu, jo, jednu akci de facto. A vzniklo to jako, že když jsem přišla na sociologii, tak tam bylo spoustu takových těch akcí, co jako znáte, typu Tera, typu sociolog, což bylo vlastně v režii nějakých starších ročníků. A nás tehdy napadlo, že aby to nemuselo teda být všechno jenom na nich, tak bychom se do té organizace mohli zapojit taky. Takže vlastně vznikla taková hospoda, kde se měla tady ta akce vymyslet. Já jsem tam teda přišla pozdě, takže asi tak jako o 3 hodiny. Takže vlastně ani nevím, jestli se můžu považovat mezi zakládající členy, protože nikdy jsem na tom seznamu nebyla, tím, že jsem přišla pozdě. A už to vlastně všechno bylo domluvené. Tak pro mě to bylo asi tohleto. Tak. No, oproti tomu, já jsem se do Miroslavy dostal až vlastně po 5 letech jejího fungování, což znamená, že už v ní nějakých dalších 5 let funguju. A můj vstup byl docela jako překvapující, protože já jsem vůbec nečekal, že se tam dostanu. Já jsem v prváku nebyl mezi těma nejvíc aktivníma lidma. Vlastně i k prvácký akci jsem se dostal, až když už byla relativně domluvená a jenom jsme točili tu videopozvánku k tomu. A já jsem se vlastně bavil s tehdejším spolužákem o tom, že jsem se hlásil na FAMU a on, že teda budou natáčet video a jestli jim s tím nechci pomoct, tak jsem říkal jakože klidně. Ale vlastně jsem tam jenom přišel a oni už to stejně měli celý vymyšlený, takže já jsem tam jenom tak jako přicmrdával. Pak jsem teda pomáhal organizovat tu akci, no a pak asi jako rozhodující faktor byla teda Inkognita 2016, ze kterých si teda absolutně nic nepamatuju. Na Twitteru mimochodem vzniklo moje legendární video Miliarda fotek. Kdo nezná, určitě stále k dohledání na YouTube pod názvem Nejlepší fotograf, teda Inkognita 2016, nebo něco podobného. A najednou mi přišel prostě někdy koncem září e-mail, který začínal slovy nazdarvi, skoro mi robi činy, prostě přijďte tam a tam v tolik a tolik, oblečte si společenský oblek, mějte oholený drštičky a prostě doražte. Takže takhle nějak já jsem se dostal do Miroslavy. To je zajímavé, takže já jsem šla do hospody, vymyslel další hospodu. A taky jsem přišla pozdě a už jsem vlastně nic nedělal. Tak jsem měl vlastně docela podobný. Takový punkový. Tak pozdní příchody už jsou takový asi klasický. No. To jsem zvědavý, co nám budou povídat jiný lidi, kteří byli v Miroslavě nebo jsou. O těch pozdních příchodech předpokládám, že o tom ještě zazní třeba od Mirka, hádám, co? Jinak teda k téhle první otázce máme ještě 2 takové doplňující podotázky. Vlastně, co bylo tehdejší vedení, nebo kdo byl jako tehdejší vedení a jak na ně vlastně vzpomínáte? A co jste tam jako ty první měsíce vůbec dělali? Jakože do jakého ministerstva se dostali ještě, nebo třeba konkrétně, když ještě nebyly ministerstva a takovéhle věci? No tak první vedení byl samozřejmě legendární Michal Kováč, který jako kdyby celou tuhle koncepci nevymyslel, tak se jako myslím, že by to nebylo tam, kde to dneska je, jo, ačkoliv to byl prostě úplně jiný punk, přesně jak říkáš, jo, nebyly žádný ministerstva, každý dělal všechno.
A bylo vlastně strašně zajímavé jako pozorovat, jak se to začalo proměňovat, jo? Protože my jsme fakt jako původně chtěli vymyslet jednu věc a uvidíme, co z toho jako vznikne. A já jsem pak jako začala pozorovat, jak se to vlastně jako institucionalizuje, jo? Dělají tam ty ministerstva a takhle. Takže když pak vznikly ministerstva, tak já jsem se tuším motala kolem jídla. My jsme dělali cateringy, tak to, jako to bylo super, to mě hrozně bavilo. Já, když jsem se dostal do Miroslavy, tak vlastně jsem skončil v ministerstvu programu. Za mě už byly ministerstva. Tehdejší vedení tvořil Petr Havlíček z Biby, ale Petra jsem tam zažil jenom půl roku, on pak odlítal na Erasmus do Finska, takže to spíš bylo jakoby i ten první půl rok pod taktovkou Biby. A to vedení bylo naprosto skvělý. Bylo to ještě furt takovej ten správný punkový koncept. A jinak moje první měsíce v Miroslavě, co já si tak pamatuju, tak vlastně první akce, na který jsem se podílel, to byla druhá československá Sociostar, protože vlastně první československá Sociostar byla ta naše prvácká akce. Takže mělo to velký ohlas, takže právě Miroslava zkusila tenhle ten koncept použít potom i jako oficiální Miro akci. Bohužel druhý ročník byl taky konečný. Ale to je takový jako první, co já si pamatuju, že jsem tam nějak jako dělal. Ty Honzo, ty nám vysloveně kradeš otázky na tohle, to jsme se chtěli ptát těsně před koncem. No ale to vůbec nevadí, to je jako díky za odpovědi. To je strašně příjemný to takhle vědět. O čem byla Sociostar? Takže Sociostar byla vlastně karaoke party, kde každý, kdo chtěl, si mohl prostě předem nahlásit a samozřejmě pak i na místě nějakou písničku. A pak jí mohl zaspívat před lidma. Byla tam i tvořená porota z vyučujících, což bylo taky docela jako zajímavé, že do takového punkového podniku, jako byl tehdy Grid, jsme dokázali dostat někoho, jako byla docentka Jadviga Šanderová. Tuhle akci si pamatuju, na tý jsem byl, to byla jedna z mých prvních vůbec akcí, na kterou jsem dorazil jako prvák, já, jakože z Miro akcí, jedna z, ne samozřejmě úplně první. A pamatuju si, že to druhý ročník měl téma disco a v popisku té události bylo, že se máme oblíknout do disco stylu. A já jsem si na tom dal trošku záležet, vzal jsem si prostě světlý sako, k tomu jsem měl světlý kalhoty, na který jsem si nažehl nějaký jakože improvizovaný zvony, vytáhl jsem si nějakou žíhanou košili, límeček pěkně ven, stáhnul jsem si, nageloval jsem si vlasy úplně dozadu, jak největší úchylák ze 70. let. Jako bylo to fakt trefný a pak jsem byl jediný, kdo na tu akci v takovém do nějakým kostýmu přišel a připadal jsem se jako největší kokot. A ještě to si pamatuju, ty si v tomhletom kostýmu pak zpíval System of a Down a docentka Šanderová říkala, že se tě celou dobu, co si zpíval, bála. No, já jsem totiž zpíval Chop Suey, protože to byla jedna z mála písniček, který jsem znal slova jako celý tý písničky. A jo, Šanderová mi řekla, že se mě bála, Kotík mi řekl, že to ušlo a dal mi snad 3 body z 5. Kotík byl zlatíčko. Tak to jsem ale upřímně trošku čekal, protože... A pamatujete si, kdo to vyhrál? Ale já myslím, že to vyhrál buď Pavel Bareš, mm-hmm. anebo Terka Štěpánková. Já myslím, že Terka právě, teďka na to vzpomínám, myslím, že to byla Terka, no. No já jsem zpívala Damiens, no, tak to jsem jako asi na výhru moc neaspirovala, jako. Tak já zpíval Činasky a Punčocháče, ale zase jsem do toho zapojil hromadu lidí. No já bych možná podstoupil k další otázce. Ta další otázka zní, co pro vás Miroslava znamenala v prváku. Samozřejmě, že budeme jí muset pro Lucku trošku poupravit obecně studentský akce, když to řekneme takhle. No, hele, v tom prváku to je docela jednoduchý. Jo. Já jako nejsem člověk, co se úplně rychle začleňuje do nových kolektivů. Takže v podstatě, když tohle to celé vzniklo, tak pro mě to byl způsob, jak se začlenit a jak se s těma lidma seznámit. Jo. A musím, že to bylo super a že já jsem měla i srovnání, protože jsem chodila ještě na jednu školu, kde jsem prakticky nikoho neznala. A pamatuju si, jak jsem jenom všude chodila a vykládala jsem, jak je to skvělý, že se tam všichni takhle známe, že děláme takovýhle akce, že se prostě scházíme a
že pro takhle něco děláme, no, což jako jinde, i co jsem jako slýchala od ostatních lidí, tak to fakt nebylo jako úplně takhle běžný, že by lidi byli takhle strašně akční, už jako v tom prváku, jo, což... Tak pro mě v prváku Miroslava byla takový trošku, z mýho pohledu, co by prváka jako elitářský spolek, což jsem záhy zjistil, že to tak není. A co k tomu říct, no... Bylo to takový ještě tenkrát dost punkový, že jsme ještě tolik se nezaměřovali na tu edukativu a tady z ty části, ale bylo to fakt vyloženě na tu tvorbu akcí, které byly fakt jako geniální. Ty, to mám vlastně podobnou zkušenost jako tady Lucka. Já jsem ještě rok před tím, než jsem začal studovat sociologii, právě chodil taky na jinou vejšku a tam to bylo úplně zabitý. Jako nikdo nechtěl pořádně ani chodit na pivko jako s výmluvou, že je 5 odpoledne a zítra jdeme taky do školy, no. Což jako bitch pulse, jo. A právě kamarád jako ze střední tak studoval tady na FSV na politologii a byl úplně udešený tím, popisoval mi, jako, co se tady všechno děje, co se tady všechno provádí, tak jsem jako po dvou týdnech na jiný vešce usoudil, že to asi nebude místo, kde mi pokvete pšenka, tak jsem si dal gepír s tím, že půjdu na socku a jsem za to moc rád. Já myslím, že bychom si o tomhle studování na jiných univerzitách nebo fakultách mohli jako povídat dlouze v této sestavě, protože já jsem teda taky strávil před studiem rok na jiný univerzitě a jako akce tam byly a pár lidí jsem znal i díky tomu, že jsem tam šel s kamarádama ze střední na tu školu. A ty akce jako ne, že by nebyly a ne, že by byly vysloveně špatný, ale byly to všechno takový ty akce, prostě ožereme, poblejeme, ošukáme se. Byly tam prostě akce ve stylu my smokré tričko a podobně. A já jsem se v tom prostě necítil, že jsem potom přišel k nám na FSV a viděl jsem prostě, jaký geniální akce dělá Miroslav, jak mi fakt jako poskočilo. Já si jako myslím, že ono je to i hodně daný tím, že na té socce, na to prostor, v tom, kolik je tam jako lidí, jo. Ono zase na těch jiných školách jsou takový ty šíleně masivní prostě píčoviny, kde se sejde 1000 lidí, nikdo se ani nezná, jo. Tady to bylo super v tom, že všichni ty lidi se vlastně znali, že jich bylo jako akorát na to, aby jako se mohli všichni znát, což mi přišlo naprosto geniální, jako. Tak já bych třeba řekl, že i co já jsem studoval na Jaderce, tak tam byl relativně malý kolektiv, všichni jsme se tam znali, ale stejně prostě, no, byli to studenti Jaderky, co k tomu víc dodávat. Seznamovací kurz spočíval v tom, že já, co jsem už 2 roky zažíval teru, tak najednou bude to víkend, v sobotu půjdeme hrát do stromovky frisbee a v neděli půjdeme kolektivně do zoo. A já jsem na to jenom tak zůstal koukat. Jako vážně, no tak tam fakt nepůjdu prostě. Tak tam padají takový ty vtipy ve stylu, jakože přijde proton s neutronem do baru a nalepili se na sebe, ne? Tak no a abychom se asi nezdržovali, trošku to posuneme. Jaká byla vaše oblíbená akce, na kterou jste se těšili nejvíc v průběhu studia? Tak za mě to vždycky bylo hrozně vítání letního semestru. Mě ta akce bavila za jednak... Vždycky to bylo v tom boubaru, což bylo skvělý, že si člověk mohl s kamarádama zahrát prostě kulečník, bowling, fotbálek. A za další i ta myšlenka, jako, že jsme to vždycky trošku ladili do toho havajského stylu, nebo naopak jsme udělali to Island včera nechceme a podobně. A pro mě tady ta akce byla vždycky nejoblíbenější. A vždycky jsem ji jakoby i nejradši organizoval, nejradši jsem na to pak vymýšlel ty scénky, co by ministr programu a tak. Hele, já se prostě nemůžu rozhodnout mezi dvěma, já prostě musím říct dvě. Za mě jako asi, když bych přece jenom si měla trochu vybrat, tak úplně nejradši jsem měla takový to starý původní socioimaginárium. Nevím, jestli se to ještě dělá. To je velká škoda, to se dělalo právě na koleji Jednota. A bylo to stylem, že jsme si pronajali, nebo nějakým způsobem jsme si domluvili takový jako... prázdnej bar vlastně v rámci těch kolejí a dělali jsme to všechno sami, včetně toho baru. Takže jsme tam vždycky nakoupili jako lahve, obsluhovali jsme ten bar, prodávali jsme tam prostě panáky za pár korun. A tím, že to bylo jako kompletně celý naše, tak jsme si tam vlastně mohli vymýšlet úplně, co jsme chtěli. A zároveň tím, jak to bylo na té Jednotě, tak to mělo prostě úplně takovou tu jako nejvíc atmosféru, co jako měla ta vejška, jo, pro mě. Tak to je jako první věc. No a druhá, samozřejmě vždycky mě strašně bavil marš.
Jo, prostě hory, příroda, jako přes den i nějaký jako aktivity to, typu někam půjdem. Já jsem úplně jako do tohohle z toho spektra. Jo, ale já jsem to prostě to musela prostě říct, protože to jako, kdo tam nikdy nebyl, to tak je prostě tam jeďte, protože... Večerní akce. Jo, a my, když jsme to dělali popy, já jsem z toho tak strašně bála, jo, protože přesně, jak říkáš, to je jako, než jít si pronajmout někam nějaký klub a tam jako dělat kraviny, tak jako pronajmout celou horskou chatu, tak to bylo jako úplně nejlevel a bylo to skvělý. A pak ještě, co byla moje srdcovka, tak to byl Sociolife, ta akce už neexistuje. A to byl vlastně koncert několika studentských kapel většinou a vždycky se to dělalo v nějakém totálně undergroundovém klubu a mělo to takový strašně skvělý vibe. Jo, Sociolive už se minule celkem jako hodně rozpovídal Láďa, právě Haviland, který na to tak jako vzpomínal s velkým nadšením a velkým entuziasmem. Hele, my jsme už trošičku jako na tohoto téma načali, každopádně jako kdybyste ještě mě mohli nějak víc shrnout, nebo chtěli jako, co podle vás jako Miroslava znamená, nejenom jako pro prváky, ale celkově, co jako její hlavní účel, proč existuje, proč funguje a tak dál prostě, jaký má smysl vlastně to, že se děje tohle to všechno. Tak já se zase rozmáchnu a řeknu dva rozměry. Jo. První je takový ten jako osobní, podle mě pro člověka, že si jako může zkusit být něčeho součást, mít za něco trochu zodpovědnost a něco jako organizovat. Jo. Podle mě ono jako se to nezdá, ale je to strašně pak cenná zkušenost třeba do budoucna jako do práce. Protože já nevím, jak jste to měli pak s nějakýma budoucíma vedeníma, jo, ale Kováč nás teda docela cepoval. Jo. To jako byla solidní škola občas. A fakt jako... Ono to bylo super, tím, jak on to fakt chtěl posouvat, tak jako posouval vlastně i nás, což bylo jako pecka, no. A pak druhá věc je takový to seznámení se zase s těma lidma, že se jako ročník třeba nedrží u sebe, ale znají se i ty lidi napříč těma ročníkama, tím, že jsme pak vlastně začali nabírat i jako mladší členy. A nejenom vlastně v rámci toho ISSK, ale pak se začaly dělat různý takový ty bitvy mezi institutama, takže jako jsme se mohli seznámit i s lidma z jiných institutů. A jako ta rivalita a to, co jsme tam jako zažili za ty atmosféry, to bylo jako skvělý. A já mám jedna z mých nejlepších kamarádek jako z IMS. A do dneška prostě na to jako vzpomínáme, jak jsme se prostě betlovali na laser game. Jo. A to bylo jako opravdu výborný. Takže tadyhle stano, že prostě fakt se všema znáš jako v rámci té fakulty. To je jako skvělý. Jo, já souhlasím. Určitě jakoby podle mě hlavní priorita tý Miroslavy spočívá v tom, že má za cíl nějaký tmelit lidi v rámci jak oboru, tak i fakulty. A myslím, že se jí to teda jako skvěle daří právě skrze ten fakultní pětiboj, skrze i různý ty jinostní daně, teďkon teda butostní daně, nebo jak se to jmenuje, a právě i jakoby v rámci jenom toho institutu, že tmelí ty lidi napříč těma ročníkama. To tmelení napříč těch institutů, já jsem zažil jednu akci od Ježišmarja, taky IMS, myslím, kde studuje Martin Čičmanec, Leguán. To je IMS, ne? No, tak ten vlastně, oni jednou pořádali snad nějaký křes prváků, nebo co to bylo, nebo nějaký předávání cen, a pořádali to v baru, který je na Národní, v tom podzemí, jak se to jmenuje, Zázemí? No a měli tam domluveno, že jim nemůžou dát rezervaci na celý bar, ale že jim můžou prostě dát stranou nějakých třeba 100-150 čipů a vlastně všechny ty čipy, které půjdou jako nad to, už půjdou do veřejnosti. A právě Leguán nás prosil, jakože abychom rozšířili na FSV povědomí o této akci, aby když už tam nebudou lidi jako čistě z IMS, tak aby tam byli lidi aspoň z fakulty. A to se tenkrát taky jakože povedlo, že mám takový pocit, že tam nějakých 15 lidí z tým Miroslavy a vůbec z FSV dorazilo. Že i tato mezi spolupráce, že jak jste to zmiňovali, že i tato mezi spolupráce mi přišlo vždycky. A je úplně super, že Miroslava se vlastně zapojila i jakoby do mezifakultní spolupráce, že vlastně se Sockou z Fildy děláme ten sociologický ples. To je pravda, to je taky super. No. No. Jinak mám pocit, že ten podnik nebyl zázemí, podle toho popisu, ale vzorkovna. Vzorkovna to byla, jasně, vzorkovna, díky. Takže podle těch čipů mě to navedlo.
Což ta Čumel, že tam jako nechali udělat takovouhle nějakou akci, tyjo, to by někdy stalo určitě za zkoušku. No, oni říkali, že to bylo snad jako poprvé a naposled a ty podmínky, vlastně, co si ten bar nastavil, byl takový pitomý, protože on je hrozně velký ten bar a má fakt jako velkou kapacitu, která se hrozně blbě zapojuje, zaplňuje a pak to nedopadá úplně jako perfektně, že prostě máš tam pódium, máš tam nějaký program a pak tam máš 100 otrávených cizích lidí, kteří to poslouchat nechtějí, no. Ale tak... No hlavně to je jako brutálně členitý, ale každopádně možná bych zanechal teda popisu vzorkovny a posunul se dál v podcastu. Tohle je další otázka, kterou jste už jako z části odpověděli, ale z druhé části ne. Jako co byla vlastně první mero akce, kterou si pamatujete a kterou jste zároveň jako organizovali nebo pomáhali organizovat úplně první akce, kde jste se zapojili, teda s výjimkou prvácký akce samozřejmě. No tak samozřejmě já jsem se zapojila na té úplně první akce, která byla. Která se jmenovala Velký šok Miroslava. Ani nevím vlastně, jak to vzniklo. Jo. Já tím, že jsem přišla vlastně pozdě do té hospody, tak jsem úplně nebyla u toho vymyšlení, ale byla to de facto jako oslava míru. Takže bylo to vlaky, laky na andělu. Já nevím, jak to dneska jmenuje, nevím, jak to dneska jmenuje jinak. No a bylo to vlastně pro ty starší ročníky, nemělo to tehdy nějakou, jako kdo ví, jakou koncepci, v podstatě jsme se tam přišli ožrat a v nějakou hodinu jsme tam nastoupili jednotka 15 lidí a každý jsme druhákům za něco poděkovali, já jsem děkovala za Teru, já si to jako dneška pamatuju. Takže já jsem byla ty úplně první. Podle toho pak vznikl vlastně i ten název, který už zůstal. Tak první akce, kterou já jsem pomáhal organizovat, jak už jsem zmiňoval, byla druhá československá Sociostar. Bylo to tehdy v tom... Ne, v Gridu byla ne? První, druhá byla v tom gay baru. Jo, aha, tak to nevím. No to jedno. A teď se nespomenu fakt na název, ale... To byla teda první akce, kterou jsem pomáhal organizovat a úplně první akce, na který jsem byl já, co by prvák a organizovala to Miroslava, tak to byly Socio Vánoce. A k ní mám taky takovou docela srdíčkovou vazbu. No, děkujeme a pomalu se chýlíme ke konci. Přišli bychom k tradiční otázce. Jaký je váš nejlepší zážitek, o který byste se chtěli podělit s naším posluchačstvem, nějakou srdíčkovou záležitost? Doufám, že neřeknu to samý. Hele, já doufám, že jo, to by bylo epické. To by bylo epické a ty to nevíš, takže dobrý, takže můžu říct. No hele, mám asi ty koně na tom maršově. Nevím, jestli tohle to někdo zná, ale každopádně zase jako budu tady glorifikovat Michala Kováče už asi po pátý, ale to prostě něco, já jsem se jako snažila vymyslet něco jiného, vždycky mi hodilo se do hlavy tohle. Když jsme byli na prvním maršovi, tak jsme se jako rozešli na nějaký různý jako výlety během toho dne a jako nějaký původní plán šel úplně do prdele, protože se jako oddělilo x skupinek, co si šlo po svých. A když jsme se vrátili s tou mojí skupinkou a původně, nebo jako potom se začaly vracet i všechny ty ostatní skupinky, tak jako najednou se všichni začali uvědomovat, že chybí Michal, že se prostě asi někde ztratil. No tak jsme tam jako čekali nějakou dobu před tou chatou. No a najednou prostě se ozvali jako koně a Michal přijel na koňském spřežení. Prostě jako někde odchytl nějaký lidi, kteří jeli s nějakým kočárem, kteří táhli jako asi 2 nebo 3 koně. A prostě s velkou slávou na tom koňském spřežení, prostě, co děláte, jako byste mě hledali, nebo co tam jako přijel před tu chatu, sestoupil, jak pán poděkoval a koně odjeli, jako. Tak to já mám, prostě na tohle asi vždycky vzpomenu a přijde mi to úplně absurdní a nechápu, jak se to jako mohlo stát, ale bylo to super. Tak já vždycky měl strašně rád takovou tu velkou událost na těch několika denních akcích a to byla želva. A vlastně to vzniklo... vzniklo. Já řeknu tak, jak si všichni myslejí, že to vzniklo. A to byl marš na jaře roku 2016, kdy jsme se vrátili na hlavák, teď jsme si tam posedali na ty schody, na tance rozeběh, skočil na nás a začal křičet želva. Takhle si většina lidí myslí, že to vzniklo. Ale originál byl už na Teře v září 2015, kdy jsem se někdy kolem 11:30 večer ocitnul v jídelně
Asi jsem šel hledat nějaký zbytky večeře nebo něco, nevím. A právě jsem se tam ocitl já, zmíněnej Natan a Matěj Hora. A to ještě na té byly na stolech prostírání. To už, co jsem zjistil za poslední ročníky, už tam vůbec nejsou. A Natan je všechny prostě pozbíral. Naházeli na velkou hromadu na jeden stůl. A jak tam jsou ty dlouhé řady, tak se prostě rozeběh, skočil na ty prostírání a jel po té řadě stolů, až prostě dokud se pod ním jeden stůl totálně nepodlomil a nerozmál se tam asi o tři židle. Myslím, že mu tenkrát tekla krev z obočí nebo něco takového, ale hrozně nás to zaujalo a museli jsme si to všichni zkusit taky samozřejmě. Takže vlastně můj největší zážitek je, že jsem byl u pravýho zrodu želvy. Už se nám ty zážitky začínají hezky opakovat. Želvu posledně zmiňoval Láďa. S těma koňma jsem si automaticky vzpomněl, co zmiňovala Lucka, na jiný zajímavý příjezd na marš. A sice to byl Míša Šigut, který ho přivezla policie. Michal Šigut, no. Který se prostě ztratil někde a narazil na hlídku, tak ho dovezli prostě. No to bylo takhle, to si pamatuju, to jsem tam byl. A prostě Michal se ožral ve vlaku a on jako chyt takovou tu náladu, že si prostě jako po cestě na tu chatu pustí tu hudbu, že jo, podobně. Až na to, že prostě to nevypočítal s tím, že on jel na marše vlastně poprvé, takže nevěděl jako kde ta chata je, tak si prostě nasadil sluchátka a šel jako rovně. Když už se začalo jakoby stmívat a začala být tma, tak se kolem sebe rozhlídnul a zjistil, že kolem sebe jako nemá žádný lidi jako ze Socky a že taky šel nějakou jako další vzdálenost, než asi bylo plánovaný. A byl v nějaký vesnici, tak se tam jako začal řvát, jako že pomoc, že jo. Samozřejmě mu nikdo neotevřel, protože Michal Šikut je takový jako ostravský hovado, týpek má asi přes 2 metry určitě a poměrně jako hodně robustní postavu, takže tak jako, když se naleje, tak jako lidi se, jako chápu, že jako neznámí lidi se ho jako by můžou bát, tak teda začal jako tam bušit na všechny dveře, ať mu otevřou, že mu je zima, což docílil jenom toho, že na něj zavolali policajty, ale to už jako teda se vydal na cestu, že prostě jde okolo o vesnici dál, ale když kolem projížděl to policejní auto, tak se ještě stopnul. Takže strážníci zastavili, viděli teda ožralýho Míšu, to zhálně promlčenýho, tak se jenom jako automaticky ptali, vypatříte k těm dalším jako 100 ožralým pražákům, co jedou na zvonici, že jo? Protože ještě jakoby takový dovysvětlení, proč Michal nikomu nezavolal podobně, jemu se vybil ten telefon a vlastně v momentě, kdy se mu vybil, tak mu přestala hrát ta hudba, uvědomil se, že kolem sebe nikoho nemá, jo. A on ani nevěděl vlastně, na jaký chatě jsme ubytovaný, takže ani se nemohl jako se ptat, jaká je cesta na zvonici, protože absolutně netušil, jako kde má být a on, no asi jo, já jsem tady na Maršovi, takže policie samozřejmě, týd už to bylo jasný. A my už jsme jako zahajovali pomalu jako pátrací akci tam v těch lesích, jestli tam někam jako nezapad a podobně, že jako už byla tma. A teď tam prostě najednou jenom jako přijedou ty benga a Michal vypadne z toho auta a všichni jsme byli happy, no. A ještě teda jako nevím to už, jestli si domyslel nebo ne, to nemáme potvrzení od více zdrojů, ale ještě tam jako prej údajně v autě po cestě jako hypoval, ať jako zapnou majáček, ať mu jako nasadí pouta, aby to vypadalo jako, že něco proved. Každopádně už nám hodně dochází čas a dostal bych se k úplně poslední otázce, co byste popřáli Miroslavi do jejich příštích 10 let? No, já tím, že pak už jako logicky jsem dostudovala, už jsem jako to pozorovala spíš zpovzdálí, jak se to rozvíjí, tak já jsem z toho měla jako strašnou radost. A jak jste právě zmiňovali, že i se dělá nějaké jako vzdělávací věci, tak bych jako hrozně chtěla, aby ten vliv, který to má, se používal těmhle superovým věcem. Samozřejmě jako zachovat ty akce a tyhle ty jako věci okolo, to jako určitě. Ale jako využít toho a dělat i tyhle ty super věci jako další. A je super, že tam vznikají tyhle ty nápady furt dál a dál, tak jen tak dál, no. Já vlastně jenom zopakuju to, co říkala Lucka. Já jsem proto a přeju Miroslavě, aby si udržela ten neskutečný progres, který i za těch 5 let, co já v ní funguju, prostě zažila. A jenom bych rád, aby se prostě nezapomnělo na to punkový hovacký jádro, kterým to všechno vzniklo. Čímž jako bych byla třeba ráda, kdyby trošku víc fungovala ta komunita těch důchodců. To tak jenom jako vznáším takový podnět. Tak jo, tak to byli naši dnešní hosti Honza a Lucka. Jsme rádi, že jste nás doposlouchali až sem. Mějte se fanfárově, loučím se. Ahoj. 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 Díky, ahoj.